přece jsme mistři světa, milí přátelé. Kanaděné hrají tu přesilovku, teď má možnost ještě Fako. Fako dává na vlak a vystřel to do branky. Molicho to zhrá! Martinec, Nedomanský, gol! Šejba, ideálně se uvolnil, gól, tak to je den Jirky Šejby. Dopita musí proměnit, nedal je konec, Česko vyřazeno už ve čtvrtfinále. Jágr toho může využít, obtáčí se kolem brány, gól! Jágr zvedá ruce k nebi, dává gól na 4-3. 87. mistrovství světa v ledním hokeji, po 11. v Česku nebo Československu. Tady je mistrovství světa doma, tady se cítí nejlépe, tady trhá divácké rekordy. Od zítřka budeme z pražské O2 arény a z arény v Ostravě vysílat další mistrovství světa v ledním hokeji, které bude útočit na divácký rekord, bude útočit na naše emoce, na naše radosti a starosti a bude také navazovat na slavné okamžiky v historii československého a českého národního týmu. Přejeme vám hezké odpoledne z O2 arény při prvním vysílání, kterému pracovně říkáme den minus jedna, tedy den před startem 87. mistrovství světa v ledním hokeji. Ve studiu jsou první hosté, respektive první host Vladimír Martinec, mistr světa z let 1972, 76 a 77. Hezké odpoledne, Vladimíre. Dobré odpoledne. A Pavel Francouz, náš stálý expert, teď už připravený na vysílání České televize z tohoto šampionátu. Dobré odpoledne. Pánové, je to čtvrtá událost, která vlastně bude elektrizovat publikum, sportovní publikum, ale nejenom to sportovní v České republice. Po mistrovství světa v biatlonu před fotbalovým eurem, před olympijskými hrami, tady máme podle všeho událost, která bude poutat vůbec největší pozornost. Jak je možné, že to je zrovna hokej, Vladimíre? Když se podíváme ven, zima u nás prakticky není a stejně generace za generací si předáváte hokejové mistrovství, které trvá dodnes a které baví diváky u nás. A baví nejenom sportovní fanoušky, ale při mistrovství světa i publikum obecně. Já myslím, že to je celé normální, protože jsme hokejový národ především. Na ten hokej máme nejvíc hokejových členů, máme nejvíc mužstev, máme nejvíc hráčů a je to největší popularita toho hokeje. A máme tam i úspěchy. A úspěchy jsou, dá se říct, téměř pravidelně výjimka, když se něco nepovede, i to patří k tomu sportu, ale především to sledují miliony lidí tady u nás. No to je právě ta záhada. Jak je možné, že v zemi, která nemá pořádnou zimu, se lední hokej drží takhle dlouho, vlastně od začátku národního mužstva. Vlastně ještě z Rakouska-Uherska jsme sbírali první tituly mistrů Evropy a potom se hokejové mistrovství dědilo z generace na generaci až do té, kterou reprezentuje vlastně Pavel Francouz. Protože já si myslím, že jsme tam měli vždycky vynikající hráče a vždycky ti hráči to ukazovali cestu těm dalším a dalším pokolením a tím pádem to na ty popularitě pořád získávalo. Že pořád se bylo na co dívat, pořád nebyli vynikající hráči a tím ty děcka nebo ty mladší hráči to okoukali a jeli podle nich. Plus, Pavle, od malička jste sledovali hokej v televizi, v Plzni nebo doma, prostě pořád hokej. Samozřejmě, já si myslím, že to je hlavně těmi úspěchy, které v té historii jsme nazbírali jako země, ať už jako Československo nebo Česká republika a vždycky to je takový koloběh. Přijde úspěch, koukají na to ty mladí kluci a řeknou si, tak tohle bych chtěl tak jednou dokázat. A začnou vlastně tu svoji cestu a končí to třeba nějakým tím generačním úspěchem. Já osobně jsem začal hokej kvůli vítězství v Nagánu a potom to bylo vlastně rok, co si pamatuju, že jsme stáli na jaře touhle dobou u televize a zpívali jsme hymnu a koukali jsme, jak našim klukům věší zlaté medaile na krk a to byl největší motor v těch mých začátcích. Vladimír Martinec tady reprezentuje některé z hokejových legend, které představíme během dnešního vlastně předstartovního programu. A Vladimír zároveň reprezentuje tým mistrů světa z roku 1972. To byl šampionát, který se hrál právě v Praze, ve sportovní hale a naším největším soupeřem byli tehdy hokejisté Sovětského svazu. Kanada stála tehdy mimo mistrovství světa, oba zámořské týmy. A tak se hrálo hlavně o to, kdo získá ten jeden jediný rozhodující duel v Praze 20. dubna 1972 s Jiřím Holečkem v brance a týmem, který dozrával k tomuto úspěchu a k tomuhle vítězství 3-2.
No bylo to, teďka si to řekl velice pěkně, ale je fakt, že my jsme tam, tak ta naše generace, ten ročník 49-50, my jsme tam začínali skoro, protože nám bylo 23-24 roku, ale byli tam starší hráči a je fakt, že to bylo vlastně, soupeř byl jenom Rusové a především trenéři vymysleli, podívejte, když se podíváme na ty kaloty, jaký máme, na to oblečení, tak to bylo všechno úplně nějak, něco nového, něco výjimečného. No oranžové kaloty byly určitě výjimečné, ale Vladimíre, pardon, výjimečné byly ty dvě přihrávky. My jsme tu první viděli Václavu Nedomanskému a tohle je ta druhá Richardu Fardovi. To byly klíčové momenty získání náskoku 2-0, což byl rozhodující okamžik celého toho boje o zlato. Když se na to podívám teďka, jak jsem tam šmajdal od toho mantinelu, jak to vypadalo, že co chvíli spadnu, že se svalím, ale pak z toho vylezla tato, jako dá se říct, velice dobrá přihrávka, ať to bylo na Ríšu Fardu, nebo ať to bylo na Vencu Domackého. Já si myslím, že tohleto lidi chtějí vidět a tohleto baví, když to baví to tebe, rád si to viděl, ukazujeme to, je to v televizi dost často, tato akce, ta druhá, ta první, toliko tomu Vencovi, ale Ríšovi, tak to je paráda. Já jsem byl o trošinku rychlejší v tom myšlení před ním a byl jsem schopný tohleto zhodnotit. A tím pádem to vypadalo, že budu padat, ale vždycky jsem se z toho nějak vylhal, až to byla ta přihrávka. Pavle, postavil by se své výstroje, kterou oblékal Jiří Holeček v roce 1972 dneska do branky? A nepostavil. Mám veškerý obdiv pro ty lidi, kteří v té době chytali a ještě chytali tak, jak chytali, takže klobouk dolů předtím. Jiří Holeček vlastně tady začínal s rozklekem, což je dneska úplně běžný zákrok, dneska už se po těch betonech i klouže, ale on vlastně byl nejpohyblivější z tehdejších světových brankářů. V těch záběrech to je vidět, že měl už v té době takový hodně pokročilý styl a zasahoval vlastně podobně, jako se zasahuje dneska. A to řemeslo brankářský se posouvá pořád dopředu a nejúsměvnější nebo nejzajímavější na tom mi přijde to, že každá ta generace si v tu chvíli myslí, že už ten hokej je hotová věc a že takhle už se to bude hrát navždycky, ale ono stačí se z dnešního dne podívat 10 let zpátky a ten sport vypadá úplně jinak. Takže myslím si, že právě ten úspěch se drží v tom, být schopný reagovat a stále držet krok s vývojem té hry. Protože v dnešním programu budeme probírat šampionáty, které pořádalo Československo, Česká republika, vždycky se konaly tady v Praze. A teď mluvíme o roce 1972, je třeba připomenout, že tehdy československý hokej čekal dlouhých 23 let na to, až vyhraje světový šampionát. Vždycky k tomu měl, nebo velice často k tomu měl kousíček, bylo to zlato na dosah. V roce 69 ve Stockholmu, na olympijských hrách 68, předtím v Grenoblu. Mnohokrát to bylo opravdu velice blízko, ale až tady ve Zlaté Praze, jak se tehdy říkalo, to tým v modrých dresech a oranžových kalhotách dokázal. Je to fakt, že se na to říkal 23 roku. Byl možná takový trošku to očekávání, že tady bylo, že bychom to mohli vyhrát a měli vyhrát. Je fakt, že se to trošku měnilo, začala nová generace, dávala se manča dohromady, dobře se to skloubilo, až za tím vítězstvím jsme šli, já si myslím, a takhle, bylo tam hodně nových věcí, které nebyly. To, jak jsem říkal, před chvíli u těch kalhotách, jezdili s náma policajti, bydleli jsme za Prahou, bydleli jsme v Průhonici, nový finský hotel, takže to bylo všechno tak dělané, že to bylo pro nás nějaký novum, něco úplně novýho, než co jsme zažívali na ta mistrovství předtím, nebo co jsme zažívali v oddílech. Je něco jiného a tím pádem už to bylo takový něco zvláštního, že jsme cítili asi víc takovou tu zodpovědnost, to je možná blbý slovo, ale takový jako tu sounáležitost. Ano, takový jako respekt těm fanouškům a těm lidem, aby se nám to povedlo. Ivan Hlinka, smutný kapitán československého národního mužstva v roce 1978, ale přebíral tehdy vázu pro stříbrné mužstvo mistrovství světa, do kterého se vrátila Kanada i Spojené státy americké. Byl to tedy z hlediska účasti zemí kompletní šampionát a byl to také druhý šampionát, kterého se doma v Praze zúčastnil Vladimír Martinec. Za chvilku se k nám připojí další dva účastníci tohoto československého mužstva, ale Vladimíre, když se vrátíme k tomuhle mistrovství, nejprve my dva jenom, tak tohle nebylo špatné mistrovství, když se to vezme z dnešního pohledu, co bychom dneska dali za stříbrné medaile? Jasně, nebylo to špatné mistrovství, ale
můžeme tam říct to, ale protože jsme potřebovali, nebo chtěli jsme vyhrát třetí titul v řadě, jsme chtěli vyhrát a to se ale nepovedlo. Takže to nebylo to mistrovství, jaký jsme si představovali. Bylo to o jednu branku, ale bylo to holta. Byli jsme druzí, což je v dnešní době by to byl ohromný úspěch, ale máme tam to ale. Jo, takže tohle je to škoda, že jsme tohle nedotáhli do konce. Připojil se k nám Jaroslav Pouzar, další světový šampion z let 76 a 77. Vítám vás, Jaroslave. Dobrý den. Vítám. To byl zvláštní šampionát v Praze 78. Velká očekávání, velká, řekněme, odezva od diváků, ale ten konec byl trochu smutný. No samozřejmě všichni jsme teda doufali a čekali, že to vyhrajeme, protože jsme rok předtím vyhráli ve Vídni, že jo, předtím v Katovicích a bylo to doma, tak jsme si přáli to vyhrát a do celé mistrovství jsme hráli dobře, si myslím, i s Finama, kterýma jsme prohrávali 1-4, jsme nakonec vyhráli 6-4, diváci byli fantastický, znali nás dopředu, až ten poslední zápas, kde jsme mohli teda prohrát o jeden gol, se nám nevydařil. Samozřejmě, že nás to mrzelo, ale viděl jsem ten záznam, teďkom televizi, jak jste měli rozhovor s těma staršíma hráčema, tak ten gol byl, protože Tryťák byl celý za bránou, za brankovou čárou. Branka nebyla v pohybu, takže to měl být gol, ale nebyl. Zkrátka měli jsme dát jiný, jak říkal Láďa. My se k téhle situaci ještě vrátíme, protože to byl nejzáhadnější okamžik v dějinách šampionátů tady v Praze. Bohuslav Ebrman je tu taky s námi. Vítám, Bohuslave. Děkuji. Další člen toho týmu, který vyhrával zlaté medaile, byl ve finále kanadského poháru 1976, měl na dosah olympijské zlato v Innsbrucku 1976, ale tomu těsně uniklo, stejně tak jako ta zlatá v Praze 78. Nicméně ta vaše generace byla fakt hodně zlatá v těch 70. letech. Zajímavé na tom je, že jste vlastně všichni tři tady, jak sedíte po mojí pravé ruce a vy jste všichni tři hráli na pravé straně, na pravém křídle, ale ne v národním týmu. Vy dva jste byli přesunutí doleva, protože vás chtěl Karel Gut a Jan Starší mít na té levé straně jako ta bránící levá křídla, jak jste to snášeli? Já vás musím opravit, já jsem hrál levý křídlo i doma v Budějovicích. To je pravda. No, a v nároďáku jsem hrál to samý, protože tenkrát se hrál takový systém s levým křídlem dozadu. I když jsem byl střelec, dával jsem hodně golu, tak jsem měl za úkol víc bránit, než utočit, že jo, Láďo? Já si myslím, že Bohuš byl i v Plzni levý křídlo. Ne, já jsem, když jsem se vrátil z vojny z Jihlavy, tak tam jsem hrával s bratry Holíkovýma pravý křídlo. Vrátil jsem se do Plzně, hrál jsem pravý, no a protože pro potřeby národního mužstva jsem byl jako upotřebitelný jako levý křídlo, tak jsem začal hrát levý křídlo. No a na tomhle mistrovství, Bohuslav, my se díváme na záběr utkání s Finskem. Tam ta vaše řada s Vladimírem Martincem a s Jiřím Novákem dala hodně důležité góly, protože my jsme otáčeli jeden z největších obratů v historii, stav z 1-4 na 6-4, potom jsme porazili Německou spolkovou republiku, tam to šlo celkem dobře, ale hlavně, vy jste oba dva dávali hodně gólů na to mistrovství z té levé strany. No já jsem měl to štěstí, že v nároďáku jsem hrál s takovými lidmi, jako byl Láďa, Martinec, Jirka Novák, Milan Nový, Eda Novák a vždycky jsem se dostával do té druhé vlny do šancí, protože oni byli schopni na sebe navázat lidi a já jsem byl volný a nikdy jsem dorážel i do prázdné bráně, to se docela dobře dělalo. Byl rozdíl mezi těmi šampionáty 72 a 78 z hlediska diváckého zájmu nebo nálady, protože bydleli jste v Průhonicích, na stejném místě, útočili jste na zlato, to bylo stejné, ale samozřejmě byla tam navíc Kanada a Spojené státy v tom roce 78. Já myslím, že tohle to rozdíl byl především v tom, že jsme byli starší o nějaký pátek. Jo, protože tam v tom 72. tak nám bylo takový ty, nechci říkat základu, ale bylo nám 23 a pak nám bylo 28 nebo 29 a to už přece jenom byly tam nějaké úspěchy, nechci říkat, že to bylo špatně, ale možná jsme byli už takový trošinku namrsané, že tam možná jsme mohli dát ještě do těch zápasů, že jsme mohli dát trošinku víc. No malinko, nebo prostě něco tam chybělo, jako i ten konec, kdyby tam padla ta jedna branka, tak to bylo všechno v pohodě, ale když to vezmeme, tak my jsme měli kliku v 77., když jsme přijeli do haly a byli jsme třetí pomalu, tak druhý, a pak Švédové porazili Rusy nebo něco takový, a byli jsme první. Jo, takže jsme měli kliku z tohohle a to se nám trošku
to štěstí si nám obrátilo. I díky ty brance, která třeba byla nebo nebyla. No tak se pojďme podívat na ten moment, jestli byla nebo nebyla, protože z těch záběrů, které jsme tedy měli, tak tehdy nebylo nic jasné. Tady Vladimír Martinec jede sám na treťaka, padá po zákroku sovětského obránce a oba dva i s Kotoučem skončí někde v brankovišti. Problém ale je, že není vidět, kde je puk. Z logiky věci by dnes gol zřejmě platil, protože Kotouč se na chvilku objeví před brankovou čarou, ale předtím byl asi za ní. Jenomže nebylo video, nebyl videorozhodčí, nebyla možnost tu situaci prozkoumat. Takže rozhodčí Kenneth Pierce, Američan, měl jediný okamžik, ten jediný moment, kdy mohl tu situaci posoudit. No on se šel ještě zeptat toho brankového. A ten vrtěl hlavou, že si není jistý. On nevěděl nic, co se ho ptá, protože lidi křičeli a za tím plexiskem to nebylo slyšet, tak on nevěděl, na co se ho ptá. On tvrdil po zápase ten rozhodčí, že to chápal jako, že když kroutí hlavou, že to nebyl gol. No. Nikdo ho neviděl ten puk za tou lajnou. Asi byla tenkrát taková pravidla. Musel bych vidět ten puk, kdyby tam byla ta technika, co je dneska, tak by to určitě, abyste ho našli ten puk. I kdyby tam nebyl, tak byste ho tam přimalovali. Jaroslava potom čekala skvělá kariéra v zámoří. Všichni tři jste byli součástí generace, která měla povoleno odejít, ale po splnění mnoha podmínek do zahraničí, abyste si taky vydělali nějaké peníze, protože v československé lize to dost dobře nešlo. Ta kritéria byla poměrně přísná, museli jste mít odehráno určitý počet zápasů v národním mužstvu, museli jste mít úspěchy v národním mužstvu, museli jste mít věk nad 30 let, a tak dál. Ta pravidla trvala až do vzpoury Vladimíra Růžičky v roce 1989. Ale myslím si, že nejdál vlastně to dotáhl Jaroslav, který teda se usadil v Edmontonu, a Jaroslave to byla jízda teda v Edmontonu. No tak, jak jsi říkal, bylo to pro mě složitý, protože ve 30 letech jít do mužstva, kterým bylo skoro 20 let, všem hráčům byli mladí, kolem 20 let, Grecký, Kury, Messier a všichni byli kolem 20 let. Hrát s těma mladejma nebyla sranda, hlavně jazyková bariéra samozřejmě a i ta herní, protože se hrál ten hokej tam trošku jinak. No ale tak nějak jsem necítil žádný, bych řekl, odpor těch hráčů. Naopak mi pomáhali i v tom, v té angličtině se mě snažili pomoct, takže jsem se tam cítil velmi dobře a nakonec to dopadlo tak, že v 85. jsem jako končil, protože mě komunisti nepustili rodinu tam. Tak jsem šel do Evropy, oni chtěli, abych emigroval. Do Izerlonu, jestli se nepletu. Šel jsem do Izerlonu, ano. Oni chtěli, abych emigroval, abych tam zůstal, že se o mě postarají, ale samozřejmě měl jsem tady rodiče, bráchu a všichni, a víte, jak to bylo za bývalého režimu, že bych jim udělal asi velký problémy, tak já na to nebyl, abych tam zůstal. Ale jediná nevýhoda pro nás byla to, že jsme šli dost pozdě ven, do zahraničí, že jsme nemohli udělat takový hvězdní kariéry, jako potom ta mladší generace, která tam mohla hrát 10 let, 18, 19 let. No. Ale já jsem byl spokojený. No, ale vy jste se do Edmontonu potom ještě na vyžádání Oilers ještě dvakrát vrátil a vyhrál jste celkem třikrát Stanley Cup, což to dokázal by Jiří Hrdina jenom. Já vlastně za 3,5 roku jsem byl čtyřikrát ve finále. A z toho jsme třikrát vyhráli, takže já jsem jako byl spokojený a měl radost, že mě tam pozvali. Už mě tam pozvali rok předtím, ale to mě tam nepustili tady, režim mě tam nepustil, že musím hrát v Německu. A pak jsem tam odjel bez povolení další rok, no vyhrál jsem ten třetí Stanley Cup. No, takže bylo to složitý, ale jsem byl rád, že jsem se mohl dostat do té Kanady. No. V Edmontonu jste se setkali také s Wayneem Gretzkym, což vlastně nejúspěšnější hokejista vůbec v historii NHL. Muž, který drží skoro všechny ofenzivní rekordy, na některé teď útočí Alexander Ovečkin, ale zatím teda odolávají ta neuvěřitelná čísla Wayna Gretzkyho. On byl vlastně jenom jednou na mistrovství světa v roce 1982, takže jste se neměli šanci poznat dřív než tam v Edmontonu. Jaké to bylo sedět v kabině s největším z největších v NHL? No, když jsem šel do Edmontonu, tak právě já jsem ho vůbec neznal. Já jsem nevěděl, kdo to je Gretzky. Na tom mistrovství světa 80 ve Finsku jsem si ho ani nevšiml. A když jsem přiletěl, tak všichni, jestli Gretzkyho znám, tak jsem tak nějak zaregistroval, že to byl nějaký dobrý hráč. Tak jsem řekl, jo, že hraje dobře. Ale nic jiného jsem, protože jsem neuměl anglicky, jsem jenom něco vykoktal. Kluci se pak smáli v kabině, když ten rozhovor pouštěli v televizi a oni to měli nahraný. K
dalšímu tématu. V době, kdy se připravoval dokument Hokej srdci, srdce v hokeji, kterým jsme mapovali 8 světových šampionátů v Praze a dalších městech bývalého Československa, jsme probírali také téma domácího tlaku na československé národní mužstvo. Ivan Hlinka to otočil a říkal, poslechněte si, jak já se na to dívám, jak za námi stojí celý národ a my přesně vnímáme jeho podporu, jeho očekávání, jeho zájem. Celá Praha ví, že se v Praze hraje mistrovství světa, že to není napsáno jenom v novinách, ale že to ta Praha i cítí. Že? To určitě. Já si myslím, pro každou takovouhle činnost, pro sport, který se hraje pro lidi, je to nejdůležitější, že? Když se to hraje před plným hledištěm a když jedete tím autobusem a ten zápas a prostě víte, že ty lidi na tom chodníku o vás vědí, že na to jdete, že jo, že vám drží palce, že jsou s váma, to je určitě příjemné. Pro mě jedna z nejsilnějších výpovědí, kterou jsme zaznamenali během vzpomínek na domácí světové šampionáty. Jaké to je hrát doma? Výhoda, nevýhoda, výhody, nevýhody. Výhody, jak říkal Ivan, je ta velká podpora těch diváků a to, že my jim něco dlužíme, aby jsme jim něco odvedli. A není ten dluh právě svazující trochu pro vás? No, nebo nebyl někdy? Ze začátku, já si myslím, že když potom vlezete na led, tak ta nervozita z vás padne a soustředíte se na 100% a právě, jak říkali vždycky lidi, můžete prohrát s každým, ale s Rusákama musíte vyhrát, tak to jsme měli pořád v hlavě. Ve 72. se to povedlo, 78. ve skupině ano, ve finále potom už ne. No, musíte si vlastně uvědomit, že hrajete vlastně na to národní mužstvo a doma, když hrajete doma, tak ty diváci jsou opravdu velká podpora. Samozřejmě, že ten tlak trošku je, ale to je jak v práci, když jdete někam, jste nervózní a pak tam sednete a už víte, že to musíte zvládnout. Ale já mám pocit, že o tom tlaku se mluví spíš až tak posledních 10-20 let, že za vaší éry se o nějakém tlaku domácím nemluvilo. Mluvilo se o tom, že to je výhoda a jenom výhoda. Ano, nemluvilo se o tom, protože tady byly jedny noviny, jedna televize. Bylo tady pár lidí, kteří se tomu věnovalo. Ale teďka, já bych to řekl, to se nedá říct, ale teďka je takových médií a takových různých tlaků z odevšad. Že to je pro ty hráče horší, ale zase musíme říct, že ty hráči už jsou odolnější. Že prostě ten mediální tlak na ně, a oni to vidí. A vidí taky, že když budou hrát a nechají tam na tom ledě všechno, tak lidi jim odpustějí to, že nebudou třeba první. Ale musí vidět, že tam nechali všechno a že předváděli nějaký alespoň slušný hokej. Mistrovství světa bez Kanady v první polovině 70. let, mistrovství světa bez Ruska a bez Běloruska, což není taková výjima, ale bez Rusů to je trošku zvláštní mistrovství, co říkáte? Samozřejmě to je zvláštní mistrovství, že patří mezi velmoce hokejový, prostě je to tak, jak to je, bereme to jako skutečnost, nejsou tady, musí se hrát bez nich. V roce 1985 zažila Praha zase nájezd hvězdného kanadského týmu, ale hvězdy tehdy byly ještě v tom raném stádiu. Mario Lemieux byl tehdy v Praze v 85. a sovětskému týmu dal 2 góly. Tohle je jeden z nich, po kterém divoce skákal před sovětským brankovištěm. Dva dny předtím porazilo Československo sovětský svaz po 8 letech na mistrovství světa a Kanaďané tu sovětskou blamáž tehdy v Praze ještě stvrdili vítězstvím 3-1, takže sborná tehdy hrála pouze o bronz v tom posledním utkání s Američany a my jsme hráli s Kanadou o zlato. K tomuhle zápasu se samozřejmě vrátíme za chvilku, ale kanadské osobnosti hodně přitahují pozornost, protože jsou to prostě Kanaďané. Jsou to Kanaďani, je to mediálně ještě udělaný, protože ty osobnosti, oni vyzvedá, ty média je vyzvedávají a lidi vlastně jsou na to zvědaví, na ty hvězdy, na ty osobnosti, takže na ten hokej to táhne. No. Kdo byl podle vás takový, řekněme, nejvýraznější hráč Kanady na mistrovství světa ve vaší éře? Nebo vůbec? No tak my jsme hráli v tom 70. se ve Vídni proti Kanadě, kde, jak si říkal, že to bylo maso,
No to bylo. A tam byli všichni výrazní, tam už nikdo pomalu nechtěl jít na led. Z našich hráčů si pamatuju. V tom posledním zápase, kde jsme prohráli 2-8. No. A přesto jsme díky švédské pomoci získali titul mistrů. Zlato. Nejsprostější byl McKechnie a Payman. Že jo, ty byl Payman a McKechnie. No, tak. No ty si pamatuju dodnes. Tam každopádně byl rekordní počet trestných minut. No, Pilec Pozita přeci dal... Janu Starší no, dal políček na střídačce. Že jo, takže ještě do toho zapojíme jeho, takže to byly o maso. No. Tedy nebylo myslitelné, že byste se jako postavili za trenéra a šli to Espozitovi vyřídit. To jsme ještě tak neměli. Tak jsme na to nebyli zvyklí, že jsme neuměli právě. Pro vás to bylo asi něco neuvěřitelné. Ne, já když jsem se v Kanadě pral, tak jsem vzdal vždycky českou kravatu a flak jsem s ním vozem a oni vás roztrhnou rozočí. Já jsem nikdy neboxoval, jako, protože jsem to neuměl. Ale musel jsem se poprat, po česku. To znamená kravata dolů. A bylo to. A bylo důležité si vybrat toho nejmenšího. A vyhrát. Nebo nejmenšího. Oni si vybírali mě. Až byl velký dostal. Pánové, moc vám děkuju za tuhle návštěvu. Přeju vám krásné zážitky na mistrovství světa. A děkujeme za to, že jste vybudovali tu tradici, z které dodnes žijeme a které se těšíme. Díky. My taky děkujeme. Děkujeme za pozvání. Díky. No a my se vrátíme teď k mistrovství světa 1985 a k zápasu, který už jsem uvedl. Sovětský tým tehdy 8 let neprohrál na velkém světovém turnaji, respektive na mistrovství světa s jednou olympijskou výjimkou, ale dokázal zvládnout vlastně všechny zápasy v řadě při své zlaté sbírce, až přišla Praha 1985 a první utkání finálové čtyřky proti tehdejšímu československému národnímu mužstvu. Začala 7. minuta první třetiny. Růžička a gól! Ještě Šejba a gól! Dušan Pašek! Výborně, chlapci! Koniec! Československý hokejový reprezentanti po takmer 7 rokoch opět vítězia. Úspěch jako československý hokej, úplně pro mě je to něco neskutečného. Jsem rád, že jsem mohl být v tomhle mančaftě, který opravdu hrál, jako jsem ještě v životě žádný hokejistý rád neviděl. Bolí to? Nebolí. Dneska to vůbec nebolí. Bolí, ale nic necítím. Jsem velmi šťastný a vždy mám tu šancu před sebou. Padl mi kamen ze srdca, že jsem ji nepremenil a že jsme vyhrali. Děkujem celému kolektivu nakonec. Tak jsem velmi šťastný, že jsem ukončil svou kariéru s titulem mistra světa. Unikátní rozhovory reportéra Otakara Černého z kabiny mistrů světa v roce 1985. K tomuhle mistrovství se ještě jednou vrátíme, abychom si připomněli jeden z nejslavnějších hattricků v historii národního mužstva. Poprvé po listopadové revoluci v roce 1992 hostila Praha a Bratislava mistrovství světa v ledním hokeji. Borci, to už je dávno, ale stejně, jsou to naše poslední medaile z mistrovství světa doma. No, další dva šampionáty byly bez medaile. Vy jste byli poslední v té řadě medailových šampionátů. Od roku 1933, 38, 47, 59, 72, 78, 85, 92. 8 mistrovství světa v řadě medaile a vy jste byli poslední. Tak nakonec to nebylo tak špatné. No, já si nestěžuju. Je ale pravda, že tehdy jsme mířili hodně vysoko, ale zároveň, a tím začneme, tehdy se poprvé uplatnil vyřazovací systém na velkých světových turnajích. My jsme to zažili nejdřív na olympijských hrách v Albertville, respektive pro nás v Maribelu, a potom tady v Praze. Jak těžké to pro vás bylo se s tímhle srovnat, protože i Československá liga tohle měla teprve 6 let ve svém programu. Což začít? Začni ty. Začne kapitán. Já ani nevím, jak těžký to bylo se srovnat, protože prostě to přišlo a tak jsme to vzali, no, tak jako myslím si, že to bylo i lepší, atraktivnější pro lidi a jako já myslím, že jsme se tím moc nezaobírali, no a prostě šli jsme si pro tu medaili, no. Tak to bylo vlastně vždycky v té době, když se náhodou něco nepovedlo v semifinále, tak se šlo pro bronz. Hlavně byla škoda toho, vlastně, když jsme se pak dostávali dál, že jsme na ty nájezdy prohráli a mohli jsme se dostat do finále. To bylo jediné, co mě na tom mrzelo, na tom mistrovství. To bylo velmi kruté.
Ono, Tomáši, kruté bylo vlastně i to bilancování té střelecké úspěšnosti, protože pokud si správně pamatuju, ty jsi dal pár gólů na tomhle turnaji, ale skoro všechny do prázdné brány. Teď nevím, na který myslíš. Na olympiádě nebo na mistrovství? No, na olympiádě, na olympijských hrách, ale i na mistrovství světa. No, ale to je taky důležitý, trefit tu prázdnou bránu. No jistě, samozřejmě. Kolik hráčů, kolik to netrefí, že jo? Gól to je, samozřejmě. Na to už se historie neptá. My se díváme na gól z roku 1978, který dal Ivan Hlinka. To byl vlastně váš trenér v té době. A já si pamatuju, že ve sportovní hale, když byl ten přesun z Bratislavy do Prahy, tak na prvním tréninku v Praze, on si ještě dal nájezd proti Milanu Hniličkovi, což byl tehdy třetí brankář. A ve sportovní hale bylo pár diváků, tam to jenom zašumělo po tom jeho blafáčku. A tak já ne, tak to si asi jediný pamětník, protože já si to nepamatuju, takže nemůžu... Vůbec nevím. Tak já si ho pamatuju v tom, že on byl vždycky soutěživý typ. On s váma pořád jako hrál ano, ještě. On byl pořád ten soutěživý typ a když se jezdili na závěr blafáky, tak on se tam neustále zúčastňoval. Mm-hmm. Leo Gudas to byl takový tvrdák té doby? Možná. Možná. Každopádně tvrdák a střelcem zase byl Petr Hrbek. Tady jeho gól ze semifinále proti Finsku. To byla důležitá branka, která nás dostala do stavu 2-1. Ota Janecký potom dával vítězný gol v utkání se Švýcarskem. To bylo utkání o bronz. No a ten bronz jsme tedy nakonec měli. Takže to byl takový dobrý konec šampionátu. Jak jste tehdy vnímali tu situaci, kdy přece jenom Praha, Československo, mělo takové jiné rozptýlení? Bylo krátce po revoluci, bylo spousta lákadel, spousta jiných věcí a ten šampionát najednou, ne, že by byl úplně upozaděný, ale neměl takové kolem sebe takové šílenství, jako bude letos, nebo bylo v roce 2015, nebo bylo předtím. No já si myslím, že to neměl takový šílenství. Každý čekal, co bude, protože že hráli jsme základní skupinu v Bratislavě a čekali jsme, co diváci, jestli přijdou, nepřijdou, v jakým počtu. Takže jako prostě byli jsme překvapení a byli jsme nakonec rádi, že prostě diváci si našli cestu a že nás podporovali. No a pak vlastně byl ten přesun do Prahy a tam to bylo už o něčem jiném, no. Měli jste tehdy speciální režim, protože Ivan Hlinka trochu polevil v tom hlídání. Měli jsme tady zástupce té generace, která vlastně měla večerky, ranní rozcvičky a měla velice striktní režim. Ivan Hlinka úplně na tohle nebyl jako hráč a myslím si, že to toleroval potom, že respektoval, že to máte taky trošku, můžete mít volnější. Ivan nás nehlídal, to je pravda, ale zase na druhou stranu musím říct, že jsme byli vlastně v Průhonicích, takže jsme byli dost daleko za Prahou a ve své podstatě jsme tam trávili hodně času a do té sportovní haly jsme jezdili opravdu jenom na tréninky a na zápasy, jinak jsme trávili většinu času v Průhonicích. Hmm. Když jsem říkal, že Leoš byl takový jako tvrdší hráč, no tak jeho syn Radko, to je buldozer na ledě. To je buldozer na ledě. No. Když se vrátíme k tomu hitu, kterým vyřadil ze hřiště Jerho Inalu minulý čtvrtek v Brně, tak no tohle je zase ten první hit, kterým tedy trefil Jerho Inalu hned při prvním střídání. Tak to je prostě styl hry, který mu vyhovuje samozřejmě, ale kde to vzniklo? Protože v dětském hokeji už takhle trefoval soupeře? Ne. Tak za prvý on hrál v útoku, takže v podstatě do 9. třídy hrál útočníka, ale bylo v něm něco trošku, když jsem měl to štěstí, že jsem mohl provázet vlastně celou tu mládežnickou kariéru a pomáhal jsem trenérům a těm jsem se i učil. Takže on vlastně mě měl neustále ze zadkem, já jsem mu pomáhal v určitých věcech hokejových. A on se snažil vyvíjet a jeho to hlavně ho to hodně bavilo. A v podstatě v tom, že byl útočník, tak jeho strašně bavilo bránit. No a v 9. třídě se v podstatě rozhodlo, že bude obránce a tam už to se to začalo trošku, mohlo hrát do těla, tak tam ho to začalo víc a víc bavit a dneska to ukazuje všude na světě. Ukazuje to nejenom všude na světě, ale ukazuje to skoro pořád. Teď tu máme záběr z dnešního dopoledního tréninku národního mužstva tady za námi z O2 Areny, kde Radko při jednom z cvičení se dostal do takové zvláštní pozice s Jáchymem Kondelíkem. Vy v tom záběru uvidíte na pravé straně obrazovky, teda alespoň doufám, že tam ten střed bude, protože jsem... Ne, tak bohužel, tak ten střed tam nemáme.
škoda, protože dneska tady zhruba tak 20 metrů pod námi se střelil velice decentně, ale se střelil Jáchyma Kundelíka, největšího hráče týmu. Už jsem o tom slyšel, tady se o tom vypráví, takže už tu zvěst se dostala až ke mně. Nemohl bys mu říct, aby aspoň v tréninku občas ubral trochu? A on se snaží v tréninku, to určitě jako nehraje tak jako při zápase. Ale ono je potřeba některým hráčům ukázat, že je tam někdo, kdo trošku umí víc hrát tím tělem a aby taky by si zvykli na to, že to v tom, na tomhleto mistrovství asi budou mít ty útočníci naši těžší a musí si na to zvykat. V tom týmu z roku 92 patřil k takovým těm ostřejším hochům František Musil. Mistr světa z roku 85, který si při utkání s Francouzi vynutil pozornost soupeře. Ivan Hlinka ho v Bratislavě musel skoro stahovat z ledu, protože František se rozhodl, že to prostě vysvětlí jednomu ze soupeřů ručně. Tak je dobře, že jim to vysvětlil, tak přece si nebudou Francouzi na nás vyskakovat. Teď ale se vrátíme k té, řekněme, nejtěžší chvíli tohoto šampionátu. My jsme o tom mluvili tehdy poprvé v historii rozhodovalo mistrovství světa play-off. V semifinále jsme hráli s Finskem, otočili jsme z 0-1 na 2-1, dostali jsme gól při risku bez brankáře, kdy tedy jsme měli na dosah postup do finále a po prodloužení rozhodovali o postupu nájezdy. Nikdo z našich pěti hráčů nepřekonal Markuse Ketterera a tu nejtěžší chvíli si, Tomáši, prožil ty jako kapitán, protože si jel až jako poslední pátý. Takže co, mezi betony, chtěl si jít na jistotu? No, tak já jsem vždycky střílel a vždycky většinou mezi nohy. A Ketterera jsem znal z finské ligy, takže jako jsme se znali velmi dobře. No, prostě tentokrát to nevyšlo, no. A jak říká tady Leo, že prostě ty penalty byly ta loterie, že prostě buď postoupíte nebo nepostoupíte, no. Jak jste to brali tehdy? Byli jste z toho nervózní, že vlastně nájezdy rozhodnou? A nebo jste si to ani neměli čas vůbec připustit, že to je vlastně okamžik, který určí finále anebo utkání o bronz? Já si můžu mluvit o sebe, tak já jsem vůbec ani nic si nepřipouštěl, že by byly nějaký nájezdy. Já jsem myslel, protože my jsme měli jakou fazonu, jsem myslel, že prostě vyhrajeme, postoupíme do toho finále. No. Přesně tak, já jsem si taky myslel, že prostě postoupíme, protože všichni kluci, co jeli, vlastně hráli finskou ligu, takže Ketterera znali. A samozřejmě, že to pro nás bylo zklamání, jako že jsme nepostoupili. A vlastně jsme dali Finům tu šanci poprvé hrát v finále a vlastně oni to vyhráli, že jo? Ne, tam prohráli se Švédskem 2-5. Ale byl to jejich takový první opravdu jako velký úspěch na mistrovství světa po mnoha letech čekání na finále. No, na finále, ono to bylo první finále v historii, ale na stříbro teda. To jako pro ně to byla senzace. Samozřejmě předtím v Calgary taky byli docela úspěšní, ale na olympijských hrách, ale tohle pro ně byl začátek takové éry, kdy si začali věřit. Kdy najednou tam se z nich jakoby smazala taková ta nálepka mužstva, které si nevěří. A vy jste to ve finské lize možná viděli na vlastní oči, pro ten přerob. Pro mě to bylo ještě o toho hostí, že prostě ty góly, jak vyrovnávací a nelaukáné na tu penaltu Jarku Varvio, to byli moji spoluhráči ze Menliny. Jej. To byli mladí kluci, který, tak to bylo ještě horší pro mě. No. ale ten finský hokej šel strašně nahoru během těch let. My jsme tam vlastně hráli, já nevím, 10 nebo 12 kluků z českého nároďáku a ten finský hokej se neuvěřitelně zvednul během těm dvou let a prostě jdou dál a šli dál, až tohle byl ta jejich jako hvězdička trošku nahoru a pomohlo jim to strašně moc. No. Vy jste přesně byli součástí té generace, která šla herně Finy tak trošku jako obohatit. Chtěl jsem říct vyučovat, ale to by bylo až možná příliš kruté. Obohatit, protože ten jejich styl byl tehdy velmi jednoduchý, fyzický, bruslivý, ale netvořivý. A oni si brali hokejisty z Československa, nebo potom už teda z Čech a Slovenska, právě proto, aby se naučili taky ten další herní aspekt. Typický příklad je Otakar Janecký, který je dodnes ve Finsku velkou modlou a je to legenda Jokeritu Helsinki, celá řada dalších hráčů. Vzniklo tam někde takovéto, řekněme, obohacení nebo kompletizace finského hokeje, protože dneska Finové jsou ve světové špičce v těch posledních letech, kromě Kanady, nejúspěšnější. No já nevím, jestli to tam vzniklo, ale prostě říkám, jako máš pravdu v tom, že to bylo období, kdy to bylo snad jediná země, kde vlastně ty Češi, Slováci tam nastupovali jakoby za ty manšafty.
že jako jinde třeba Německo, Švýcarsko, prostě to nebylo taková enkláva česká, slovenská. Že to ty Fini opravdu se nás oblíbili, ale na základě výkonu, že jo. My jsme tam opravdu podávali výborné výkony a tak jako je možný, že se to tam obohatilo jako tím naším stylem a že pak šli nahoru, no. Když říkáme, že mistrovství světa v ledním hokeji v Československu, v Česku sledují všichni, tak to platí opravdu pro všechny vrstvy společnosti, od těch nejnižších až po ty nejvyšší. Řekněme také z hlediska určité funkční hierarchie, tedy až po hlavy státu, protože zažili jsme v televizi ty záběry do čestných loží, kde seděli různí komunističní potentáti, ale vy jste byli členy šampionátu, na který se přišel podívat Václav Havel. Jo, já jsem to věděl, že tam je Václav Havel, byl tam Paloučem, byla to Věra Čáslavská, takže jako o to je no takový... V čem byl rozdíl? Václav Havel seděl v normální řadě v hledišti, neseděl na té to čestné tribuně. Člověk. Byl to normální člověk, no. Vlastně já si pamatuju, že vlastně Franta Černík u nás dělal u nároďáků a říkal, že vlastně byl i na Hradě dát panu Havlovi dres, aby přišel na ten zápas nějaký podívat, takže... Parádní pro nás. Vy jste potom převzali bronzové medaile a říkalo se vám bronzová generace, protože v té éře od roku 89 až do roku 93 jsme sbírali jenom bronzy. Kam řadíte ten bronz z domácího šampionátu? Protože hrát doma je prostě něco zvláštního. No samozřejmě, tak jako řeknu, je to nejvýš, je to vrchol, když hrajete doma před domácím publikem, protože ne, to mistrovství není každý rok doma. A nemusíte, i když se to opakuje po několika letech, tak není nikde psáno, že tam budete znova, že jo? Takže jako já můžu říct za sebe, že já to dávám nejvíc, no. Tak pro mě to bylo nádherný tady hlavně a já vždycky říkám, skončit třetí na světě, tak určitě znamená strašně moc, protože třetí nejlepší na světě nemůže být každý. Souhlasím. Pánové, díky za ten bronz, díky za dobu bronzovou. Možná jsme ji tehdy nedokázali náležitě docenit, protože dneska, co bychom za to dali? Já myslím, že dneska by to pro nás byla zlatá medaile. A přejme jim, aby to získali.